Tak, já vás zdravím, přátelé. Já mám tady video, který jsem sliboval, a to jest porovnání výhod a nevýhod mezi skutrem a elektrickou jednokolkou. Napsal jsem těch výhod a nevýhod opravdu hodně, ale myslím si, že kdybych něco vynechal, tak mi zase někdo bude psát, že jsem zapomněl na tohle a na tamhleto, takže to vezmu fakt úplně všechno, co mě napadlo. A jsou to i takové drobnosti, a některé ty věci jsou z jednoho pohledu výhoda, z jiného pohledu nevýhoda. Takže snažím se na to koukat fakt objektivně, ale taky musím říct, že já tyhle ty porovnávací videa mezi skutrem a jednokolkama nedělám snad kvůli tomu, abych hlavně vás jednokoláře nějak jakoby nabádal k tomu, abyste začali zvažovat nad skutrem, ale spíš naopak bych chtěl, aby ty lidi, kteří třeba ještě nejsou rozhodnutí pro to, na čem by chtěli jezdit. A nebo třeba jezdí na skutru, a nebo na koloběžce, tak aby si udělali nějakou představu o tom, do čeho by třeba mohli jít, jako do nějakého svého dalšího stroje. Takže se na to pojďme podívat a já to mám tady připravený, rozepsaný a ke každý té věci nebo k nějaký z těch věcí, když budu cítit, že to je potřeba, tak něco řeknu. Tak, pojďme začít výhodama jednokolky. Tak, jak už nám vyšlo z toho předchozího videa, je vidět, že je ultra levná spotřeba energie a velká efektivita. To je hlavně daný tím elektromotorem, který mám daleko větší účinnost než spalovací motor, který ten benzín mění na hluk, smrad a teplo, když to ta elektrická energie nebo ten elektromotor má nějakou účinnost 80-90% a ten jeho chod je prostě efektivní, mnohem efektivnější než ten benzínový motor. Pak tady máme bez emisí, takže to je to, co jsem už zmínil. Je to prostě, pokud to zrovna nehoří, tak z toho nejde žádný smrad. Stejně tak to nevydává víceméně žádný hluk. Respektive slyší tu samotnou jízdu nebo to, jak pneumatika se valí po silnici, ale ten motor ve své podstatě na většině jednokolek není skoro slyšet. Velká výhoda v tom, že to je malý, kompaktní, takže není problém a naprosto si myslím, že naprostá většina všech uživatelů jednokolek ji parkuje buď doma nebo někde v nějakém vchodě nebo v garáži. Možnost vyrazit od dveří ke dveřím. Takže tady je ohromná výhoda, že vylezu před barák, naskočím na kolku a hned jedu třeba až do krámu. Jo, nehledám žádný parkování, nehledám tu motorku na parkovišti, ale dojedu si přímo do toho krámu nebo před ty dveře, z toho se skočím a jdu. Naprosto efektivní a hrozně rychlý. Tou svojí velikostí a váhou mi to umožňuje to jednokolko jednoduše strčit do auta. A nejen jednu, do toho auta se jich vejde klidně dvě, tři, čtyři, což prostě třeba i s kolem nebo i s koloběžkou pak už začíná být trošku problém. A se skutrem to neuděláte vůbec. Takže když se cokoliv stane, tak ten skutr je odkázaný na to ho buď někde nechat, nebo ho někam jako manuálně odtlačit, anebo si zavolat nějakou odtahovku. Tak další ohromná výhoda, že s tou jednokolkou můžete na cyklostezky, chodníky, lesní pěšiny a zkrátka téměř úplně všude tam, kam můžete pěšky. Tou svojí velikostí, tím, že máte tu jednokolku jen mezi nohama, tak se krásně promotáte v provozu i mezi lidma. Takže to je taky další velká výhoda. Tady píšu, že to je ještě pětkrát rychlejší než chůze a ve městě to dokáže být rychlejší i než auto. Tím chci zdůraznit, že pokud půjdete nějaký výlet, dejme tomu 10 kilometrů, tak pěšky ho půjdete třeba 2 hodiny a na té jednokolce to máte pětkrát až desetkrát rychlejší a přitom můžete jít tou samou trasou. Pokud neberu teda zrovna třeba výstup na Sněžku nebo nějaký jakoby horolezecký výkon, tak ve své podstatě tou jednokolkou jste takovej nabušený chodec. Ale přesto můžete vyrazit do provozu a v tom provozu být podobně rychlý jako auto, ne-li i rychlejší. To nabíjení sice trvá delší dobu a není dostupný na každý benzínce a tak dále, ale na druhou stranu ta zásuvka
je dneska úplně v každé domácnosti, je několik. Jsou v restauracích, na benzínkách, v různých provoznovnách a tak dále. Takže teoreticky jich je hrozně moc. To, jestli to jde prakticky využít a jestli opravdu k někomu přijdete a řeknete, prosím vás, můžu si u vás tady nabít, to je věc druhá. Ale teoreticky to lze. Ovládání pouze nohama. Intuitivní a volné ruce. Což znamená, že prostě máte takovou ohromný pocit svobody a ruce můžete k tomu potom využít na nějakou další věc, jako je třeba nastavení něco v mobilu, nebo držení kamery, nebo držení svítidla, prostě čehokoliv jiného. Jakmile si člověk sedne na ten skútr, tak najednou si uvědomí, jak je to omezující pořád se muset držet těch řídítek. Adrenalin i v malé rychlosti. Čili tady vám stačí třeba 50-60 a už opravdu to je velký zážitek. Jo, nemusíte jako na té motorce jezdit 100, 150-200, abyste si přivodili ten adrenalin a ten zážitek, který chcete. Na té kolce to máte poměrně ještě jakoby nízké rychlosti, což je samozřejmě méně životu nebezpečný. Vhodné i pro děti, takže na jedno kolce může začít klidně 4-letý, 5-letý dítě. Samozřejmě to chce adekvátně velkou jednokolku. Žádné povinné poplatky zatím, to asi brzo skončí, a což je na jednu stranu možná dobře, ale neplatíte žádný dálniční známky, parkovací lístky, neplatíte povinný, havarijní a tak dále. Zatím se za to nic neplatí. Umožňuje rychlou změnu směru i o 180 stupňů. Takže zase velká výhoda, pokud přesednete na kolo, skateboard nebo skútr, tak zjistíte, že jste v nějaké ulici a otočit se trvá podstatně díl nebo je komplikovanější než na té kolce. Na té kolce se prostě otočíte na fleku. Zapojení svalů a pohyb je zdraví prospěšné. Že pokud někdo hledá nějaký sportovní vyžití, tak ta jednokolka je proti tomu skutru lepší, protože opravdu hejbete celým tělem a už spoustu lidí mě zdůrazňovalo, jak moc jim to pomohlo třeba na bolavý záda. Po určitý době jezdění prostě se začnou posilovat ty svaly, které držej záda a střed těla, a zároveň nohy, lejtka, chodidla a tak dále. Takže je to prostě určitý druh sportu, který je rozhodně zdravý prospěšný, pokud teda se nezarakvíte při nějakém velkém pádu. Není nutný řidičák, zase velká výhoda. Pokud jste mladší a řidičák nemáte, nebo jste si ho někdy neudělali, nebo jste o něj přišli, třeba ať už vaší chybou nebo nějakým nedopatřením, stát se to vždycky může, tak tohle je podle mě úplně nejefektivnější alternativa. Jednoduchá, téměř bezúdržbová konstrukce. Čili ta jednokolka na to, že to je prostě motorový dopravní prostředek, tak je naprosto jednoduchá, má hrozně málo komponent oproti jakýmukoliv jinému dopravnímu prostředku. Je to prostě kolo, motor, řídící jednotka, baterka. Jo, a ve své podstatě to je jako celý a ty prvky jsou jednoduchý, takže je to prostě simple. Snadné projetí nebo vyhnutí se kolonám. Takže to je zase výhoda, kterou má do určitý míry i ten skútr proti autu, ale tady to je ještě umocněný tím, že můžete projet menšíma skulinkama a hlavně projet tam, kam ten skútr už nemůže, což jsou prostě třeba chodníky, cyklostezky, metro a tak dále. Komfortní projíždění nerovností a terénu kvůli tomu velkému kolu. Takže zase, když vezmete jiný dopravní prostředek, jako je třeba koloběžka, skateboard, i ten one wheel, anebo i ten skútr, tak ta jednokolka, kortadleta větší, má to kolo tak velký, v kombinaci ještě s odpružením, že fakt ty nerovnosti se na tomhle stávají úplná hračka a nerozhodí vás ani třeba nějaká ošklivější díra. Vyzkoušel jsem si to na tom skútru, že třeba ty retardéry, tam je potřeba opravdu přibrzdit, jinak to s váma, jinak vás to vypinkne nahoru, jo? Na té jednokolce to není problém. Pokrčí si člověk nohy v kolenou, využije odpružení a prostě retardér přejede, jako by tam nebyl.
malé riziko pokut a sebrání řidičáku. Někdo by si mohl myslet, že to je třeba nelegální, nebo že nesmí jezdit tam a tam, ale praxe je taková, že já na tom jezdím 4 roky a nikdy jsem nezaplatil ani kačku žádný pokuty. Takže a když spočítám to, co jsem zaplatil třeba s autem, když to člověk někde blbě zaparkuje, někde projede trochu větší rychlostí a tak dále, tak tam se to pohybuje v řádu tisíců, když to tady jsem za 4 roky nezaplatil ani kačku. Šedá zóna jednokolek v zákoně přináší určité výhody. Tak tady to nechci říkat úplně na plnou hubu. Prostě když si dáte někde pivko, tak za to papíry asi pokud něco nespůsobíte, vám neseberou. No a další poslední výhoda, která se možná jen blbě popisuje, ale je to prostě neskutečná zábava a praktičnost a díky tomu to má potenciál vám to možná až jako změnit život. Doslova obrátit hlavou na ruby, protože prostě začnete fungovat úplně jinak. Poznáte nový lidi, poznáte nový místa. Já třeba říkám, že kdybych neměl jednokolku, tak tu Prahu znám tak z 10-20%, tak jak ji znám teď. Já už ji mám proježděnou tam a zpátky křížem krážem. Tak jo, takže to by byla jednokolka. Zase, pokud vás něco ještě napadne, určitě mi to tam napište a já se jdu podívat na výhody toho skutru. Jeden takovej hodně objektivní, nebo jedna taková objektivní výhoda je, že ten skutr je jasně ukotvený v zákoně a je nějakým způsobem respektovaný na té silnici, protože vám asi těžko někdo řekne, tady nemáte co dělat, pokud nejste zrovna v nějakém zákazu nebo na pěší stezce. Jo, takže to je určitě výhoda. A povinné, případně havarijní, kryje náklady za nehody. Takže tady pokud se vám něco stane a máte havaríko, tak vám to ta pojišťovna zaplatí, případně pokud vám někdo způsobí nehodu, tak vám to ta pojišťovna taky proplatí. Takže máte tady tak, jako já bych řekl, tu investici v té motorce nebo v tom skutru nějakým způsobem ochráněnou. Když to u té jednokolky, tam je to trošku horší. Tam vám stačí, pojedete kolem Vltavy, žblinkne vám to do vody a pokud máte kolku za 100 000, tak zřejmě z toho nemáte skoro vůbec nic. Prověřená kvalita a odladěné modely světových značek. Že těch skútrů se vyrobilo 100 tisíce nebo já nevím, možná miliony a ty automobilky a ty fabriky s tím mají prostě zkušenosti, je to odladěný. Tyhle ty firmy značkový by si nedovolili vypustit nějaký polotovar nebo něco, co nefunguje. Takže v tomhle tom jsou ty skútry a ty motorky určitě trochu víc napřed. Že to ty jednokolky jsou pořád ještě taková trochu novinka, každý ten model je víceméně takový jako novej pokus. Snadný nákup nových, ojetých a vyzkoušení, záruky a tak dále. Levná spotřeba i provoz, spíš levný provoz a malá spotřeba, bych to tak řekl, takže oproti autu. Snadné parkování venku, čili někam přijedete, motorku tam necháte a jdete. Což s tou jednokolkou asi úplně neuděláte, pokud nemáte aspoň nějaký řetěz. Dost úložného prostoru a možnost svést další osobu. Takže další hodně velká výhoda. Třeba tenhle ten skútr má prostě sedačku, do které se dá uložit nějaké věci, dá se hodit kufr nahoru nebo možná i na boky. Takže tam toho určitě s jednokolkou je relativně problém vyrazit na výlet a vzít si spacák, karimatku a tak dále, protože musíte mít prostě mega bagel, případně něco se pokusit dát na tu kolku, což už trošku stěžuje manévrování, takže to je určitě jakoby výhoda toho skutru. Navíc můžete na tom skutru je dva, takže pokud máte třeba holku, která by na jednu kolku nestoupla a chcete jezdit společně na výlety, tak možná ten skútr je lepší, protože ji posadíte za sebe a můžete jet společně na výlet. Málo fyzicky náročné, což může být pro někoho výhoda, že se u toho nijak nenadře, nebolejí z toho nohy, nespotí se a tak dále. Kompaktní do provozu a lepší průniky ucpaných měst, tak to jsem víceméně říkal, to je určitě výhoda proti autu. Velký dojezd,
Tak to je hlavně v porovnání s tou jednokolkou, tady ten dojezd nějakých 350-400 km a plus v kombinaci rychlé doplnění nádrže na jakékoliv pumpě, tak to je prostě nekompromisní výhoda, že pokud potřebujete dělat dlouhý trasy a chcete je mít rychle za sebou, tak určitě s jednokolkou nemáte šanci být takhle rychlý. Rychlé a efektivní brzdění. Takže zase velká výhoda proti jednokolce, že s tím skútrem zabrzdíte na kratší brzdní dráze. Máte mechanický brzdy, přední, zadní kolo a prostě to brzdí líp. Na té jednokolce musíte víc předvídat. Stabilita a pohodlí. Takže na tom skútru se jako krásně sedí, tam je krásný sedátko a tím, že to ovládáte prakticky i zadkem, i rukama, tak je to prostě dvě kola, je to stabilnější. Možnost výběru z mnoha servisů. Takže to zase souvisí s tím, že těch motorek a skutrů je podstatně víc než jednokolek, takže servisů je hromada, a prodejců je hromada, dostupnost náhradních dílů, takže náhradních dílů je hromada. A zase s tím ještě souvisí, že je velká komunita motorkářů, takže pokud chcete s někým jezdit, asi není problém si někoho najít a jezdit s ním, nebo jít na nějaký fóra, kde to prostě žije. U nás na třeba elektrický jednokolce Facebooku je asi 1200 lidí, možná dneska už 1500, ale věřím tomu, že na těch skútrech a tak, tam to jsou prostě tisíce, desetitisíce. Tohle mám jako pozitivum, že to je docela zábavné, dá se říct, tak asi zábavnější než jízda v autě. Minimálně jste venku a v létě je fajn to, že prostě jste na sluníčku a dýcháte čerstvý vzduch oproti tomu autu. Nevadí tolik zima, teplo ani déšť v porovnání s jednokolkou, kde to může být relativně problém. A aspoň nějaké deformační zóny před a za řidičem. Takže chrání vás do určitý míry to kolo vepředu a kolo vzadu, takže když do vás někdo ze zadu drcne, tak aspoň to nejde přímo do zad a vepředu to samý. No otázka je, co potom, no, když někam napálíte prostě, tak stejně asi, pokud to bude větší rychlost, tak půjdete hlavou dopředu a nevím do jaký míry to bude výhra. V celku hotový produkt bez nutnosti dokupovat spoustu další výbavy. Takže to už jsem svým způsobem taky zmiňoval, že to je vlastně nějakým způsobem odladěný produkt, který pokud vyloženě nemáte nějaký vysoký nároky, tak koupíte a jezdíte. Nemusíte dokupovat nic moc jakoby navíc. Což může platit i u té jednokolky, ale praxe je taková, že pak jako nasypete docela dost peněz do různý výbavy, ochranných prvků, různých takových serpetiček na helmu, držáky na telefon, kamery a tak dále. No tak jo, takže to by byly výhody, jak vidíte, mě tady vyšlo výhod 23 pro jednokolku a 20 pro skútr. Tak a jdeme na ty nevýhody. Může se stát, že z toho budete mít buď nějaký problém, anebo způsobíte škodu, kterou pak budete muset zaplatit ze svýho. Výroba pouze v Číně, dostupnost, kvalita, záruky, vrácení peněz a tak dále. Překážka tomu, aby si ten skútr koupil kdekdo, že ho prostě nemá kam dávat. Tak a pak automaticky přicházíte i o řidičák na auto. To pro mě prostě nemá smysl. Mně ta jednokolka plní funkci toho skútru s tím, že tam mám x dalších výhod. V tuhle chvíli mi dává daleko větší smysl, pokud bych chtěl fakt jako zažívat nějaký dobrodružství a procestovat další trasy, tak by mi dával smysl nějaká cestovní motorka.